Diamanty jsou velmi vzácnou komoditou, která přitahuje investory po celém světě. A já mám tu čest přivítat v našem studiu insidera, diamantového insidera, kterým je Kevin Liu. Dobrý den. Dobrý den. Jak se daří trhu s diamanty od začátku roku? V posledních 6 měsících rostou ceny surových i leštěných diamantů i jejich produkce. Věříme, že tento trend, který začal na přelomu roku, bude pokračovat a ceny všech druhů diamantů zkrátka porostou. Diamonds, of course, prices went certainly up and maintained stable. Jak se podle vás budou ceny vyvíjet v dalších měsících? Měly by zůstat stabilní a postupně dál růst, hlavně na konci roku. Vánoční období je totiž pro diamanty tradičně hodně příznivé díky poptávce po špercích. Proto jsme přesvědčeni, že i letos čeká diamanty silný závěr roku. Because of the demand, of course, will be much more demand with all the end of the year festival. So we are very confident regarding demands and prices. Jaký typ těchto drahých kamenů doporučujete pro investiční účely? Je vždy důležité investovat do velmi kvalitních diamantů s vysokou brilancí. Podle mě osobně má smysl kupovat od jednoho karátu až po tolika karátový diamant, jaký je ve vašich finančních možnostech. Vždy je ale potřeba investovat do kamenů, které mají certifikát od uznávaných laboratoří, jako jsou IGI nebo HRD. Jaká je poptávka po diamantech v Česku ve srovnání se zbytkem Evropy? Skrze své partnery, jako je DIC, sledujeme v posledních letech růst poptávky, třeba v porovnání s Itálií nebo se Španělskem. V Česku zájem o diamanty roste dokonce rychleji než v Rusku nebo na dalších mladých trzích. Certainly in markets such as the Czech Republic has increased if we compare it to older economies such as Italy or Spain where demands haven't been that important such as countries such as Czech Republic or Russia or would say new emerging countries and new markets. So certainly high. O diamantech jsem si povídal s Kevinem Luem z DIC. Thank you for your coming. With pleasure. Thank you.